Kapitán Hoagy Pearce a jeho kolegové z vojenské polní nemocnice přicházejí v 17 hodin, aby vás svými překvapivými kousky opět pobavili. Seriál Mesh, který je nepochybně zárukou dobré zábavy, je tu jenom pro vás. A vždycky jsem to říkal, za každým velkým mužem stojí žena s vibrátorem. Co tu chcete? Že se blíží léto a vy ještě nemáte naplánovanou dovolenou, nevadí. Možná, že k cestám vonícím dálkou vás inspiruje náš magazín Cestovní horečka. Úterý 17.30. Na zvídavé otázky bude v 18 hodin v pořadu Proč odpovídat režisér Ladislav Richman.